vyrážíme se podívat na dnešní shakedown. Musíme tady někde se proplíct mezi stanama, tamhle nás už čekají kluci a jdeme se podívat na start shakedownu. Tady se otočil, dneska auta jedou na motorkářském shakedownu. Tady vidíme kluky z Dakar Classic, mají pěkně udělaný nivuše, pačerka, tady druhá nivuše. No a tady Van Kasteren podjíždí na shakedown. Poté od nich to druhý auto. Michael Dex. Tak přejeme hezký ráno do České republiky. My už tady máme za sebou 2 hodinky víc, něco po 10. hodině a dneska to bude nějaký záběr ze shakedownu od kluku a my se mu dáme nějaký fotečky pěkný. Rozchodili jste to? Snad jo, snad jsme to rozchodili, no, tak neskučí málo, takže dobrý. A na nový rok jsme si říkali hlavně, abys měl málo práce, tak no. Už to začalo. No, to začalo ještě před odjezdem, no, takže to je vždycky, tak nervozita, stres, to tam hraje roli. Tak se to hodí do těch zad, jo? No, přesně tak. A on ještě cvičil chytře, že jo, přes Vánoce. Nějaký ty železa, veď. Nějaký ty železa, takže... No. On už zapomínáš, že kýže není nejmladší, víš? Tak... Právě no, čím je starší, tak tím víc pakám. Ale tím víc je to potřeba, no. No jasný, takže jasný, jako, jasný. Dělá to správně, jenom to tělo občas může takhle zareagovat. Zahapruje. Jo, ale hele, oni se jako naklepou a to taky pomůže, víš? On si to sedne, kam má, víš? On se potřebuje zajet, víš? To je jak nezajetý auto. Přesně. Vicky, kolik si tak dáte koleček a jak je dlouhý? 3 za sebou, nebo 4 za sebou a ještě něco málo před sebou, ale za chvilku bude oběd, takže nevím. A je potřeba něco do pupíčku, jo, nadspat? No já ne, ale oni, já nejím. Já nemám zláta ani chuť a nechci to pokoušet, aby to nebylo zle. No a jak se chová? Dělá se mi z toho mdlo tady. Jo, a jak auto funguje, tak jako podle tebe, jako dobrý všecko? Jo, vždycky to může být lepší, ale už je to hodně dobrý. Jo, to znamená jako, že už si to všechno sedá, už se připravujete, jo, dáte tak. Ještě nějaký před prologem ještě budete jezdit, nebo jenom dneska? Hele, asi už jenom dneska, no, tak tady musíme ještě do nastavit, furt zkoušíme tlumiče, pružiny, přehazujeme tam zpátky, zleva doprava, zprava doleva, ze předu dozadu, ze zádu dopředu. Abyste pak zjistili, že ta první varianta byla ta nejlepší. No tak zatím se to tak jeví, ale už je to taky vyježděný, jo. Hele, a už mi to jede, já budu muset běžet. Tak už ti to jede, už ti to jede, tak jo, čau. Tak
taky nechci, no. A komu z vás chybí v Husekle? To je mechanická. A vy máte který, teda? Vy máte kachníčkový. My je máme plný písku, ano. Máte je s kachníčkama? Ne, jsi spali na večer až. Teď máte ty homologovaný nehořlavý, jo? Ty kachničkovi se schováváme na lepší příležitost. No tak říkejte, máte potom po shakedownu, vyzkoušeli jste si to, kolikrát jste zapadli? Mě zajímá. Dvakrát. A museli jste kopat, nebo jste vyjeli z toho? Nemuseli jsme. Zapadli, tak jsme kopali. Tak někdy se zapadne a třeba někdo jako pomůže, že jo, a popotáhne. Ne. Takže pěkně lopatky. Všichni projížděli, mávali. Všichni to jsou gentlemani tady, co? No, a rádi, že jsme si to vyzkoušeli. Jo, a pořádný lopatování nebo nějaký lehoučky? No, docela pořádný. První bylo pořádný, no. To jste, jako jsme skončili tak jako v písku a jako hodně, no. A jako ten tvrdý písek byl hodně daleko. Takže to, no. Takže tam jsme... Kolik foukáte? No, tam jsme zjistili, že máme nafoukáno blbě. Moc. Že už tohle byl pro nás jako hodně měkký písek. Jasně. Takže jsme odfukovali na 0,8 jsme dávali. Pak už to bylo dobrý. Jednou, ale to bylo taky naše chyba. A hned jsme byli venku. No, pak jste zapnuli 4x4 a jeli jsme dál. Hodili tu 4x4 a jeli jsme dál. No a jinak teda připravení? Jinak to fungovalo všecko? Jo, jako auto funguje, ale my se to musíme naučit, no. My se musíme naučit to. Já se hlavně musím naučit číst jako tu tráť, to je pro mě jako úplně něco novýho, že vlastně jako já si můžu jet kudy chci, můžu se odklonit od té jako ideální trasy v rally, je to prostě jako tam jedeš prostě... Striktně. Jo, pak jsme řešili jednu chvíli, jako jestli se vlastně můžeme otočit do protisměru nebo ne, jestli vlastně jako se můžeme kousek vrátit. Že jsme minuli bod, jsme nebo jako cíl jsme minuli vysloveně. No. Neprojeli, no tak jsme pak jako to... Jeli jsme dál, aby jsme jako nevěděli, říkáme se. Vlastně navigace nebo roadbook byl zaseklý. Já jsem jela podle papírového v tu chvíli, ale měli jsme se vrátit, aby nás to jakoby znova pustilo do další... Aby se to pořád nevracelo na ten... Aby se to nevracelo na tohle stav. No prostě pořád se člověk učí. No určitě, jako jsme tady poprvý. Ne, takže super. Takže ladíte techniku a ladíte součinnost posádky. Ano. A zatím se vám to líbí? Skvělý, jako. Máme i pěkný počásko tady, ne? Výborný. A teď zalezlo sluníčko, tak začne být zase kosa. No a hele, a jaký máte zázemí? Já vidím tady, jakože samozřejmě využíváte původně společnou dodávku, kterou jste, nebo dodávku tady nákladňáček, že jo, který jste... Nákladňáček olí, s dílama olí, že jo, který byste byli připravili. S Ondrou měli jet, tak bohužel Ondru zdravíme, rehabilituj. No, i olí. Jasný, no. Takže kluci bojujou, máme tady Honzu někde mechanik akademie, zástupce. Tak toho pak vyspovídáme, jak se mi tady líbí. Pak vyspovídáme, takže... Čau, Honzo. Honza pak na tebe přijdu, jo, za chvilku. Honza se učí, co se možná ve škole naučil, protože kachnu tam asi neměli na garáži. Takže má školu od Tomáše a... Jo. No. Ale a je to pro něj za odměnu nebo za trest? Já si myslím, že s Tomášem je to za odměnu, protože Tomáš je takový MacGyver, že ten jako umí vymyslet úplně cokoliv je potřeba. Takže se hodně naučí. Takže si myslím, že se naučí, jako udělali šnorchl, máme připravený šnorchl, jo. Kdyby byla velká voda, tak aby nám neteklo na vejfuku. Tak tady kluci vyjeli šnorchl, tak vyjít přijde mě. Takže ne šnorchl na sání, ale šnorchl na vejfuku. Když už to bude voda támhle, tak už máme vodu všude. Že? Tak to bude plavat, ne? Kačena umí plavat, ne? Už od přírody. Dobrý, no tak jo. Hele, tak holky, tak se byste přelíknou, že vám je zima, začíná být kosa, tak hezky večer, uvidíme se ještě, jo? Děkuji, čau, a já jdu odchytit toho Honzika. Běž, ahoj. Střední škola technická a přemyslná Nový Bydžov a tady její pilný student. Ahoj. Ahoj. Pojď se nám trošku představit, a jak jsi se sem vlastně vůbec dostal? No, tak já se jmenuji Jan Pavlík a vlastně... Škola mě vybrala jako talentovaného žáka a pomohla mi tak tím se sem dostat. No a teď jsem se ptal, holek, je to za odměnu nebo za trest?
Jak to zatím vnímáš? Zatím za odměnu. Zatím se mi tady líbí a je to v pohodě. Zatím není moc práce zatím? No, přesně, zatím to jde. Zatím. Holky zatím nevozejí moc práce ze shakedownu, jo? No, naštěstí zatím ne, snad to taky zůstane. Jo, já doufám, že i třeba takový druhý rozhovor v půlce Dakaru bude ve stejném optimistickém duchu. Taky v to pevně věřím, no, že... No a jak jsi zatím se začlenil do týmu? Já si myslím, že úplně skvěle. S Tomem si rozumíme a s holkama taky. Dostáváš cenné rady? Taky, no. No a co Kačena, takhle jako technicky? To asi normálně na škole takovýhle auta nerozebíráte, ne? To ne, no. Já jsem zaměřený hlavně na Škodovku, s tou máme i spolupráci ve škole. Jasný. Ale kachnu jsem ještě nikdy nedělal, no. Všechno jednou poprvé. Přesně tak. No a jak tady žijete, ty spíš tady nějakým stanu, nebo jak seš na tom? Nebo ty máš nějaký privilegovaný místo pěkně někde v nějakým obytňáku tady? No, já zatím spávám v obytňáku, ale... Jasně, tady vevnitř. Uvidíme, jak to bude dál, no. No, možná víc času strávíš pod kachnou. Právě, no. Ne, tak to ti samozřejmě nepřeju, aby noci byly klidné. No a co vaše škola? Pojď mi k ní něco říct, hele. Je v Novém Bydžově, to teda vidíme. A spolupráce vlastně už je nějakým druhým rokem, víš, že jo? U vás byla i nějaká diskovka, kterou jsem bohužel teda nestihl, protože bohužel jsem se vracel někde z Moravy. Ta škola, jako má historii? Tak škola má historii pěknou. No, jak dlouhou, myslím? To vám přesně nečeknu, ale... No a ty jsi v čtvrtém ročníku teda. Já už jsem si udělal výuční list autoelektrikáře a teď pokračuju na automechanika. Jo. Takže momentálně jsem jakoby ve druháku, ale již čtvrtým rokem na škole. No a vy jste měli na soutěži teda nějakou soutěž na škole, nebo jakým způsobem jako tě škola vybrala? Prostě vytipovala si jako podle výsledku? Jednak z prospěchu, jakoby, co se týče odborných předmětů. A potom i to hodnotili mistři, kteří vidějí, jak je člověk na praxích šikovnej a co umí. Prostě, aby si tady byl co kruce a tak, aby se neposlali tím... nějaký jelito. Přesně tak, aby se neposlali nějaký jelito. To je normálně správně řečeno, že? Tak to má být. Hele, takže já doufám, že se tady hodně naučíš, že škole nebudeš dělat o studiu, protože jinak jim to napráskáme. Jasně, no. A užij si to hlavně tady. Díky. Jo, tak díky. Jo, čau. Mějte se. Čau. Kucí. Čau, čau. Rady a porady. Zdíme se. Tady jste působil tady, jo. No. Je ten první, tady už jak funguje. Tak tohle by měly být. No, tenhle jsou tři, tohle je to všechno. Tady to je to 2,5 jako. A tady to je jenom ty dva. No, tak co tam jde, jak to vidět? No, vypadá to stejně, co? Tablety. Tady hledáme tam nějaký. Jo, nějaký Tetris tam nastavit. Jo, no, vidíš, tady jsou dva jako budou. A když dáme, a když máš tu tutej, tak taky se přijde. To je tady ten nálad. Jo, a když máš po druhý, tak si můžeš na toho nahoru dolů dělat ty mainpointy. Třetí vůle, nevím. Jak se s tím žíváte, kluci? Vidím, že pořád se to ještě učíme. Tam se ví, po vidíme to poprvé. Zlatý starý GPS, který jsem se po 15 letech naučil, a teď nám to vyhodili. Hele, a teď si představ, že jako spadneš a tuhle celou elektronickou záležitost si urveš. Ne, to ne. Ne, to měla ne? To mě dělat nebude, to je blbost. Máte po přejímkách už? Ano, ano. Přejímky proběhly v pořádku. Bez ztráty. To bylo to první vlastně. Bez ztráty kytičky, přímky. Všechno, no. Už máš taky po přímkách, Dave? Mám. Jsme byli spolu, týmový hráči. No, jsme takhle, jsme tady. Za ruku se vodíte tady a... Dvojka. Jo, no, to bylo to samé, ne? Vypadá to, ale ona se nám potom tady jako rozdělí. Je tam ty pálku a dva není vlastně rozdělí. Jo, to chce to spíš jako udělat tam tu... Potom.
nejsem jistý, když myslím nějaký waypoint, kde mi to jako nahlásí. A mám to nějaký. To je ten první, ještě ten hotel, ten ne vlastně. To je Lens. Screen, two line, anebo full screen, takže spíš tohle. Tohle to je to jako nejmo. Tak kde jde? Ještě nějaký, ještě Chester, ještě nějaký novinky kromě toho vašeho digitálku, co vám sem dali tu videohru? No, aby mě to nevybilo baterku, tak musím vytáhnout z toho pojistku, jinak mi to za 3 hodiny vybere. Jako on je to pořád pod proudem, nebo co? Prosím tě. Já bych ti tam posvítil, ale no, při videu mi nejde svítit. Dobrý, s lampou. Tak jenom to méně líto. Víš, já už to nesvítím. A už tady ta kontrolka je. Musíš tady zabrat klidně, jo, do pojistkové skříně. Ano, ano. Ale mám na tebe takový dotaz. No. Když jsem ti tam přepadl na té dílně, někdy před těmi měsíci, tak říkal, že máš nějakou vychytávku na letošní Dakar. Už to můžeš prozradit, jakou máš vychytávku, nebo ne? Jsi říkal, že to neprozradíš. Vychytávku? Přesouval jsi tam ty kola nějak a něco si jako říkal, jo, že to je něco s těma kolama. Jo, s těma kolama. Co to bylo za vychytávku, prozradíš mi to už? No, vychytávka původně, počkej. Já musím tady, mě to tady nějak nejde. Já si jenom vydrž chviličku, já se tady... Jasně. Pohodě, vydržíme. Musíš do držky, vole, bude. Netlač na mě, jo, netlač na mě. Ježiš, už jsi nervózní celý? Netlač na mě, tyjo, tadyhle to víčko je prostě takový. Jsi takový nešikovný, mám ti to tam dát. Takový ksindl. Nevím, proč mi to tam nejde. Jako? Nemáš ho v obráceně? Nemám, mor, nic se nedá na obráceně. Je furt stejný. Já se teda jako podívám, že... 1, 2, 3, 4, hej, ty jo, no krásně, krásně to tam sedlo. Cvak. Ale tady to už nesvítí tady, tak je, tak tam je to dobře. Pořád. No tak počkej, tak vrátíme se, tak co ta vychytávka, jako už ji můžeš prásknout, co jsi měl za vychytávku, nebo nakonec nevychytávkuješ? Vychytávka po... mým jakýmsi přátelským rozhovoru s Honzou Veselým jsme zjistili, nebo respektive mě bylo porazeno, i když jsem to věděl po dlouhé době, tak jsme dali trošku širší dávky dopředu, než jsou normální. Takže teďka jsem to jako prozradil a teď nevím, jestli mě někdo diskne nebo něco. To ne. To nejde, ale já jsem původně chtěl ještě větší, protože v Holandsku na motokrose se jezdějí 250 ráfky vepředu. Jako široký ráfek. Široký ráfek, kde vlastně tady to, ale tady už na to jako trošku není ten minus a není ta pneumatika. Takže samozřejmě je tam trošičku výhoda v tom, nemám to úplně otestovaný, ale když jsme jezdili 690 ještě velký, tak ty měly velký rávky a já jsem si to tak nějak jako neuvědomoval a teď, když jsem trošku jako laboroval s těma pneumatikama, jak ji dát na ten písek, protože letos jsem s tím měl velký problém. Loni jsi s tím měl loni, tak. Už je letos, víš? Tak, ono už je 24. No, že to je, jsem to motáme vždycky. No. No, takže jsme to tam takhle jako doladili, ale to prostě jako není o tom, že by někdo chtěl získat nějakou jako... Ne, a jako v čem si myslíš teda, že to bude lepší, že ta pneumatika bude jako stabilnější? Ale tím, že ta pneumatika bude širší vepředu, tak to bude projíždět tím pískem. Jako, takhle, šířka pneumatiky zůstala, ale jakože bude míň zmáčklá v tom rávku. Tak, jako, že jo? Bude víc roztažená, jo, protože jo. To bude mít širší ráfek vlastně, jo, takhle, což takhle. Je ale normálně legal, je to legální. 85, takže právě že na těch 690 jsme to normálně jezdívali, ale pak to jako zmizelo tím, jak z toho udělali tu 4-pade a normálně tam dali 1,60 a prostě to, prostě...
tak uvidíme, jak poletíš jak vítr. Člověk jako ladí takhle tímhle způsobem, jako co nejlíp, aby měl připravený ten stroj. A hlavně, abys jako něco vymyslel novýho zase. No, já to tam musím prostě vždycky jako, jo, něco mít jako lepšího, ale já už jsem vlastně všechno vymyslel. Ale a, teď už zbývá jenom ještě, no, ne, mám ještě jeden dotaz. Jenom držet plyn, jo, jo, jasně. Nezapomíš. No, normálně, prostě, normálně vyhrát jenom zbývá už, ne? Hele, a ještě mám jeden dotaz, který tam vzniknul od nějakých sledujících, že prý jako někde, a zrovna jako my se tam u Liborka se dozvěděli, že prý jako chrápeš na hatej a že prý pak běháš po bivaku na hatej a že prý jako to není úplně, že prý už si na to dostal někde vynadáno. To je pravda, to jsem nevěděl normálně. Ne, to bylo... Prosím vás, vysvětlit, jako uveď to na pravou míru. Když jsem byl normálně jako zabezpečený tím, že jsem měl svůj vlastní tým, svýho vlastního mechanika a všechno a měl jsem komfort, ne jako teďka sociální případ, kdy tady musím šrouvat, je mi zima, chodím v kraťazech, tak normálně, a byli jsme v Argentíně, že jo? Chodí v kraťazech. A byli jsme v Argentíně bylo hrozný vedro, takže v noci bylo, já nevím, 40 stupňů skoro a tak. Tam vždycky ten náš člověk, který tam dělal prostě ty média, asi tam dělal nějaký časozběry, ne? A teď ten časozběr jsme si půjčili, ty vole, čumleně, a teďka leze z toho stanu. A vylez nahatej ze stanu, protože jenom je provětrat, že jo, je potřeba, že jo, že tě furt všechno mačká, že celý den jsem to jako prostě volně jako vypustil ven, že jo, abych jako si oddechnul a vždycky jsem někomu prostě vlez do toho záběru a oni na mě byli na zase jako naštvaný, no jo, to nějak střídne, to David tam zase za chvilku vyleze, ale ono to je tak rychlý časozběru, že to není ani vidět. A on je to tak malinký, že to ani není vidět. Normálně tam není nic vidět. Takže prosím vás, žádný jako mystifikace, jo, prosím vás. Ale pravíme jmény to nevím. Ale byla to teda trošku pravda. No ne, jako trošku. To pravda. Je to pravda, a co ale tady, ne, že bych jako exhiboval nějak, ne, ale prostě jako to bylo... A na snídaní si nahatej nešel. No to ne, určitě ne, to je jako normálně, to je klasika, že jo, člověk jako, opravdu, že v Jižní Americe jsme měli takový vetr, že já jsem si musel sundávat boty na přejezd, aby mě neuhořily podrážky od botek, jo. Tak to takže se ti tady neděje. To se tady bohužel neděje a vzhledem k tomu, že vždycky, když vlezeme do nějaký jiný země, musíme si na ně zvyknout, tak si tady zvykáme prostě, že tady furt čije, jo, takže doufám, že letos to nebude takový. Tak už je to vysvětlení, jo? Není to exhibicionista. No, neroznášejte drby. Neroznášejte, Liborku, neroznášej drby. Libore! Pojď sem. Pojď nám to rychle vysvětlit. Ahoj, zabiju. Pojď sem, poseš lepáka, dělej, pojď. Neroznášej si drby, prosím tě. Jak to? No, že chodím na hatej. Já mám znal, že je meeting, že zcela. Ne, my jsme tady zatím jako s Lipčou, jako zase všechno probíhá dobře. Jo, zatím je to dobrý, zajímky za náma, co bylo nejdůležitější. Dneska jsme se povozili trošku i na šejku, jo. Ne, tam jsme nebyli, to jsme vzdali. Týmově jsme se domluvili, že tady za barákem, za bivákem si pojezdíme tady. Jo, dva je výčka. A teď najednou všichni to okoukali a půlka biváku jezdila za náma, že jo, takže říkám, že zase jsem něco vymyslel, teda jsme něco vymysleli. Takže to, takže ale dobrý. No tak jo. Takže Daveovo okénko po druhé už máme uzavřené. Vysvětlili jsme všechno. Můžeme vlastně pozvat, jestli to někdo vlastně, ty to máš jako živý. Nemáš. Nemáš to živý, ale... Nemáš to živý. Ale jakože my budeme ale mít bude živý. To tam za chvilku. Bude to tam za chvilku. A kdy budete mít živý? Za chvilku. Tak já to nasadím. Za 7 našeho času. 7 jako... No já to nasadím hned, já to nasadím hned. No ale my jsme 2 hodiny... No spoždí. My jsme 2. Ne, my jsme napřed. Oni jsou spoždí. No, jasně. Tak no takže my, takže v 7 hodin, českého času vás zveme na tady menší takový start. Živáček, váš dvou. No budeme se jak se připojíme, jo, zkusíme to. Se napojíme na to. Tak se, tak jo, tak zveme vás na živáček. Čau, nedějte scény. Jo. Já vám přeju dobrý večer do Čech, ještě teďko tady rychle proběhnu bivák, ale teď vám sem za chviličku nasadím docela pěkný rozhovor. Myslím si, že se zajímavým člověkem, který vlastně je to Čech, který pracuje pro Audi Sport a jmenuje se Pepa Dubský.
Náhodou jsme se tu potkali, netnou si před kameru, ale věřím tomu, že třeba ho ještě před ní dostanu a vynahrozí další rozumy, protože si myslím, že to je hodně zajímavý rozhovor, takže jsem aspoň udělal zvukovou stopu, pokecali jsme, takže vydržte, je to dlouhý, ale je to zajímavý, koho zajímá trošku ta technika, to, jak vlastně funguje ten tým, tak si myslím, že jo, myslím, že to je dobrý, tak klikněte na to a schválně mi dejte třeba info, když někdo před tu kameru úplně nebude chtít, jestli vás takováhle forma rozhovoru třeba zaujme, jestli se vám to jako bude líbit, jestli prostě i tohle má význam. No. Já si myslím, že jo, protože prostě se zase dozvíme něco, co normálně vlastně jako nejsem schopný zjistit, jak takhle jako mít toho insidera v tom týmu. A mně to přišlo jako hodně zajímavý, ale třeba se pletu, tak schválně jsem zvědavý na vaše názory, zase na trošku jinou formu tady mý práce. Pepa Dubský, říkám to správně, že jo? Dobře. Pepa Dubský dneska vlastně funguje u Audi Sport, jako asi jediný Čech, seš tady, předpokládám? Je tady ještě jeden kolega, nebo dorazí ze Slovenska, takže z Československa jsme v Audi týmu 2. Takže si v češtině tady v týmu moc nepokecáš, jo? Vládne tady němčina a angličtina, nebo jak to tady je? No ta směsí se jazykuje docela pestrá, protože to osazenstvo je ze všech možných zemí, takže angličtina samozřejmě oficiální jazyk, ale jinak tady člověk zaslechne samozřejmě němčinu, protože Audi, ale stejně tak italštinu, španělštinu, katalánštinu a tak, takže to je ten pestrý. Kolik vůbec ten tým má celkově jako tady lidí? Jestli no, to víš teda. Když se koukneš kolem dokola, tak je jasný, že to budou celkem vysoké desítky, takže to je to opravdu, co se tý asi jeden z největších týmů, že jo? Je to možný. Hele, náhodou jsme se tady potkali, tak jsem rád, že jsem tě mohl vyslechnout. Co vlastně teda jako třeba zrovna konkrétně na těch autech ty vlastně máš na starosti, nebo co si na nich, co nějaký inovace, nebo co si vlastně, co je tvojí náplní tady, jo? Že jsi říkal, že tady běháš s počítačem. No tak mým úkolem je, spadá to vlastně pod to, čemu se říká performance engineering. Konkrétně, když jsme se bavili, tak vlastně úkolem jim je prostě, když se auto vrátí zpátky po závodním dnu z rychlostky, tak se z něj stáhnou prostě gigabajty dat a ze všech senzorů, které jsou v tom autě dostupné, a mým úkolem je prostě projet nějaký analýzy a zjistit, jestli to auto se chová tak, jak má, nebo jestli jsou tam nějaké anomálie, jestli se ty auta vlastně, když srovnáš jedno s druhým, jestli fungují prostě tak, jak mají. Je fakt, že to naše auto je, co se té techniky týče, opravdu docela složitý systém. Já bych řekl asi jedno z nejsložitějších tady, že jo? Dá se to tak říct, no, takže je toho tam jako opravdu spousta, těch senzorů jsou na tom autě tisíce a je potřeba prostě nějakýma samozřejmě sofistikovanějšíma metodama zjišťovat, jestli je všechno v pořádku a chová se tak, jak má. No. Ty jsi mi prozradil, že jsi u Audi zhruba necelý rok vlastně a předtím jsi byl teda u Porsche, bylo to v rámci koncernu, že si ti nějak jako vytipovali a stáhli, nebo jak jsi vůbec dostal k téhle práci, ať už pro Porsche nebo tady pro Audi? No když to vem úplně od začátku, tak já furt jako vzpomínám na to a vždycky jsem to všude zmiňoval, že za prvý jsem byl vděčný vždycky tomu vzdělání, který jsem mu dostal na ČVUT na strojárně v Praze. A zároveň během studia už od třeťáku, tak jsem vlastně po tom, co jsem absolvoval Erasma vlastně v Anglii, tak jsem se zabýval simulacema proudění a hned vlastně od třeťáku, tak jsem pracoval ve Škodovce Mladý Boleslavi, kde už tehdy prostě Škodovka byla, co se týče právě těch simulací a nasazení těch virtuálních simulačních metod, jak se dneska říká, tak byla Škodovka už tehdy na špici v rámci celého koncernu minimálně. Já vždycky říkám, že potvrzením toho bylo to, že já s diplomkou, kterou jsem pak následně psal u Škodovky, tak jsem s ní vyhrál tehdy studentskou soutěž pro Formule 1 pro Renault. Takže vlastně můj první full-time job byl u Renaultu v Anglii. Gratuluju. Jo, díky. No to
člověk, když se nad tím tak jako zpětně zamyslí, tak jako to, kdyby mi někdo vyprávěl ještě na Gimplu nebo na začátku výšky, tak to by pro mě bylo asi jako když mi někdo řekne, že poletím na měsíc. Ale no ono je to srovnatelný, ne? Skoro. Nějak to tak vyšlo, takže to, jako to bylo celkem fajn. No a pak byla ještě druhá soutěž, která běžela paralelně a já předtím, protože jsem ještě nevěděl, jak to co dopadlo, tak jsem se přihlásil do obou a mělo to jako... A ty s obě vyhrál, ne? Vyšlo to s oběma, takže potom, co jsem absolvoval vlastně 6 měsíců u toho Renaultu, tak mi bylo nabídnutý vlastně spolupráce s Porsche a současně dělal doktorský studium, takže jsem se přes Anglii vlastně vrátil do Německa. No a tam jsem byl vlastně 13 let, no. A jaký je to jako pendlovat mezi Německem, Čechama, nebo žiješ nastálo v Německu, nebo jak to máš takhle vlastně no, teď jako rodině? Žiju s rodinou v Německu, děti tam chodí do školy, takže Uměj česky, protože doma mluvíme česky, ale já tak jako jsem pořád jako nějak to svoje doma mám tím vesnice na Křivoklátsku od toho obyvatelí, takže tam se vracím, když to jde. No, teďka samozřejmě s tím, jak děti chodí v Německu do školy, tak jsou spíš tak prázdniny, takže už je toho míň, ale rád se tam vracím. No a říkal jsi počítač a kancelář a laboratoře a najednou jsi na Dakaru, jak jsi se sem dostal tady, pro boha? Ne, jsem tady pouště, no. Tak je to pro mě trošku nový téma, i když jako určitý překryv tam je právě s těma datovými analýzama a se strojovým učením a tak. Takže v tom si to je podobný, ale říkám to nasazení na závodní trati, to je pro mě nový, když jako se motorsportem jsem teda zkušenosti měl. No a ta historie je taková, že já po těch 13 letech u Porsche přišla nabídka vlastně se zúčastnit, řekněme, úplně jako startu jedný malý firmy nebo startupu, který ale de facto zase spadal pod koncem Volkswagen. Byli jsme na začátku malý tým a po vlastně roce a půl jsme byli integrovaní do Audi, takže přes vlastně tuhle malou odbočku do té malé firmy jsme se dostali do Audi, zase k velkému Audi, zase vlastně do těch řekněme větších koncernových vod a tak jsem se dostal vlastně k tomu dakarskému projektu. No. Jo. A teďko teda konkrétně přijede auto, ty napíchneš počítač, teď je tam tisíce nul a jedniček a ty co tam jako pro boha jako potřebuješ vyčíst, jako sleduješ teploty, sleduješ funkčnost. Počítač napíchnu kolegové, protože já nejsem jediný, samozřejmě, kdo se na ty data dívá, ale říkám, mým úkolem je potom, co ty hrubý data z těch senzorů, ty vlastně bez nějakého zpracování se stáhnu na server, tak mým úkolem je prostě to zanalyzovat a jak jsem říkal, prostě zjišťovat, jestli tam vidíme nějaký anomálie, jestli je potřeba tam, třeba jestli je tam všechno ve správný jako jestli je potřeba třeba nějakým způsobem zasáhnout nebo třeba nějakou součástku dopředu vyměnit, protože tam pravděpodobnost, že by mohlo jít k nějakému defektu a tak dále. Jo, takže předcházet nějakým problémům. No a když se podíváme, za náma stojí ty tři Audiny, maká se na nich, protože byli na shakedownu, že jo, se svýskluci. Všecko je v pořádku? Zanalyzovali jste to už to teďko? Kdyby to nebylo v pořádku, tak by tady nemohl sedět. Jo, musel by si být zapojený. Hele, Stefan Petr Hanzl, Sainz a Matias Extrém, přijdeš s nima do kontaktu, předpokládám. Jasně. Jo, a jak na tebe působí, jak fungují chlapi? No pro mě zase, jako když jsem se dozvěděl, že budem pracovat vlastně tady na tom projektu, tak jsem si uvědomil, že vlastně člověk bude mít jako možnost tady jako pracovat, fungovat spolu prostě s legendama, který asi pamatuju ještě jako úplný teenager nebo snad ještě mladší, že, když prostě Carlos Sainz závodil v rally a Stefan Petr Hanzl jako motorkář, to bylo taky prostě pro mě taková legenda, protože já sám jako motorka mám blízko, no tak jako je to svým způsobem neuvěřitelný, že tady prostě tady prostě klábusí a bavíme se se Stefanem třeba zrovna o těch motorkách a tak. Ty motorky si jezdil jako hobbyk, nebo si se tomu věnoval nějak víc profi? Já jsem na závody nikdy neměl ty ambice, ale na druhou stranu ty motorky, to bylo něco, co mě,
to mě bylo vždycky nějaký motocross nebo endurko, jo. Zkoušel jsem všechno možný, Spíš teda mě jsem tíhnul těm silničním, ale stejně tak jezdím i supermoto a tak, no, takže. No a jak se tady o tebe starají? Jako když to řeknu, vidím, tamhle máte vlastní catering jako tým, tamhle obytňáky, takže obytňáček hezky, jo, ne, jako všecko nebo? Stán na střeše auta. Že obytňáky jenom... každý nějak dostal vylosováno, no. Jo. Rozlosovalo se to, jo. No ale zázemí jako jinak jako asi si nejde stěžovat. Nemůžeme si vůbec stěžovat. Jo. No dobrý, hele, já ti děkuju. Doufám, že se ještě během Dakaru tady potkáme. Doufám, že uděláme i nějaký video. Protože jako si myslím, že to jako jsi zajímavá persona určitě pro český fanoušky Dakaru. A že třeba se dozvíme něco o těch autech, jak letos fungují, protože tam třeba se nějaký anomálie ukážou. Vidím, já budu doufat, že ne. Takže já přeju dobrý večer ještě dneska. No, už mám skoro noc, je tady něco před půlnocí teďko. Jo, už je po půlnoci. 3 minuty po půlnoci a já jsem se teprve dostal k jídlu. Dostal jsem se teprve vlastně k tomu, že jsem šel na večeři, protože jsem ještě dodělával nějaký věci, není to tak jako jednoduchý. Jenom jako něco natočit a na to, ale trošku se s ním snažím hrát a ještě jsem tady řešil nějaký organizační věci, takže teprve teď jsem na večeři. A protože byl nějaký dotaz tady na ten catering, co teď tady máme, protože je jiný než byl loni, je malinko i jiná organizace, tak jsem si říkal, že vám tohle v klidu teď večer takhle ukážu. Takže otočím kameru a mrkněte tady na to. Jo, takže tohle je stan, který za normálních okolností, když je večeře, tak je úplně plný. Teď samozřejmě v půlnoci už je to tady daleko lepší. Co je super, to jídlo je opravdu dobrý, jo? Dostanete ho na tácu, pěkně hezky s ubrouskem, přímo dakarským emblémem, opravdu dobrý polívky, novinkou jsou železné příbory, jo? Je to prostě, aby líp řeknu, byly zase, že to není plastový všechno a není to nějaký těch, tak jsou tady železné příbory. Dneska večer je nějaká rybička s opečeným bramborem, k tomu je tady moučník. To jídlo je fakt jako dobrý, chuťově je výborný. Trošku je problém ten, že snažili se vlastně zlepšit servis, tak jsou tady na výběr 3 jídla, 3 druhé jídel. A to znamená, že vy dostanete jenom prázdnej ten talíř a oni vám vlastně nabírají dle výběru. Takže než si někdo vybere a tak, tak jsou tady pak takhle ven jedna fronta, tady ven druhá fronta a mají vlastně 3 ty obslužné místa, ve kterých je všechno to samé. A vlastně vždycky jedno to místo, jako řeknu, je zavřený, což si myslím, že zrovna v tom největším náporu, kdyby měli otevřený všechny 3 ty místa, by to bylo super. Jo, takže ještě tohle snad vychytaj, protože jinak, když jsou otevřený 2 ty místa, tak si myslím, že to prostě nestíhá, jo, jak se snažili prostě dát lidem na výběr, no tak prostě, jo, dřív jsme to měli prostě už připravený, šup, talíř s jídlem, hotovo, a šel člověk dál v té frontě, nebo tam byla krabička s jídlem, šup, krabičku a běž, no a teď jako každý tam začne polemizovat, jo, protože předtím kecá s kamarádem, takže než si vybere, tak prostě hold se to zdržuje a pak ty fronty tady hrozně narůstají, no. I z toho důvodu jsem šel až teď pozdě, protože jsem předtím neměl čas tady prostě 30 minut stát nebo 45 minut stát ve frontě. Takže jo, zase něco lepší, jídlo jako lepší chuťově, ale ten servis se zase trošku jako změnil a jo, prostě pořád něco zdokonalovat, jo, no, ale není si co stěžovat, jo, myslím si, že když se ptáme Mirka Kubíčka, který mi řekl, ty bláho, jeden den přijel kamion s chlebem a nedorazil kamion s konzervama a s masem a druhý den zase to bylo naopak, protože někde zapad nebo se na něj něco rozbilo, tak vlastně my si nemáme na co stěžovat. Ale já si myslím, že ho vyspovídáme u nějakého toho jídla a že si to řekneme pěkně naživo, on má prostě těch historek mraky. Tak jo, takže já odhazuji svůj širák dáli, protože se tady budu jíst v čepici a přeju vám hezký večer. Já musím na to těšit.